Teorie dědičnosti postupně vyústí v obor zvaný eugenika. Z řeckého eu, dobrý, a genos, zrození, i rod. Zákony dědičnosti předpokládají, že rod v sobě nese znaky každého předchozího činitele. Je-li tedy postižen ten, který jedinec, poznamená to celou posloupnost. Eugenismus, dámy a pánové, je věda lidské obrody. Zušlechtit lidský rod bylo odpradávna touhou všech těch, kteří se nesmířují s nedokonalostí. Výběr již neurčuje příroda, nýbrž člověk šlechtitel, jenž se rozhodl vzít dílo boží do svých rukou. Na prověrce rasového hodnocení jste byl shledán nordickým, převážně nordickým nebo falickým typem. Počítejte si 10 bodů. Zvítězit, rozdrtit. To byl náš úkol. Zachránit civilizovaný svět před zkázou.